Jo, vážení, já vás vítám u dalšího, samozřejmě Settlers, a doufám, že tady se mnou co nejdéle budete a budete psát, můžete reagovat a já budu reagovat zpětně na váš chat, na čada tady. Tak. Jinak hraju stále za Římany. Není jak komu šedou. Pokud jste neviděli včerejší dodatek v Dauntlessu, tak jako druhou půlku, tak se podívejte, protože tam hraju ke konci vlastně taky Settlery. A stále si můžete zahrát do 30. září. A dneska, kdy bude Dauntless, nazdar, Green. Končí s Fortnitem, jasně, Dauntless bude, Fortnite už ne, občas si se teda s někým zahraju, ale Fortnite prostě už ne. Dauntless jo. Takže Dauntless bude, dejme tomu, teďka budu streamovat hodinu, a pak to tady pozastavím, pustím Dauntless a budu farmit Dauntless. Pak zase hodinu. Takhle bych to asi udělal. Jo? A nebo se tam může zobrazit, že Dauntless bude pak... Kde já to mám? Tady. Po zbytek streamu. Tak, když tam je, tak to už jsme za půlkou. Dobrá, dobrá. Mám nové meče, tak to jo? Greene. V pohodě. Dobře, dobře. Tak. Samozřejmě v popisku na YouTube, na Twitchi máte příkazy, které se dají použít. Měli byste sledovat Instagram, ať víte, co zhruba bude. Když tam byl náhled, většinou tam bývá napsáno, co zhruba bude, nebo když v popisku budete číst a neptejte se mě už vícekrát, nebo vás hold budu muset zduř, proto si zbytečně zabanovat. A nebo timeout vám dát, že jo. Takže o Fortniteu mě tady nikde už víc nepište, díky moc. A jinak, jen věrní zůstanou, což znamená, jenom věrní chodí normální diváci. Zdar. Takže, já hraju za římskou, za Římany. Včera, že jste neviděli tu půlku, tak už mám mincovnu, mapu si otevřu, tu si zvětším, papagáje, jo, a tak dál. Mám mincovnu, dva doly, uhelný, prasata už, už budou prasata, takže bude i maso, lovec mi začal lovit. A dneska jedu výjimečně na 60, takže nevím, na 50, tak si to můžete dát ve větším. Nevím, jestli to nebude u Dauntlessu zase zlobit, když tak bych to musel zastavit. Tak. Jak samozřejmě Uplay Plus do 30. opakuju ještě jednou a můžete si aktivovat a zahrát si 100 a po 30. si budete muset zaplatit session, měsíční pás, nebo jak se to... Já to můžu říkat, měsíční pás. Tak jinak dneska mám, to je takovej chillovací spíš stream. Tohleto. Tak a já bych potřeboval ještě tolik surovin. Jinak zduř portosy. Máš sem? Mám za úkol vybudovat, rozšířit, celý ostrov obsadit, ještě se potřebuji dostat sem, ale nemám místo, jo? Nemá cenu zatím, dokud nebudu mít maso, nebo lovec, všechno co je tady, tak jde do dolu, třeba kotlety, jo, to je od lovce. Mám 4 meče, kolik mám mincí? Žádnou, měl jsem 2 včera. Kdyby hra byla méně slyšet, napište, já to zesílím. No,
A hlavně tohle není jen tak hned, že to máte hotové. To, že postavíte baráky, samozřejmě můžete hrát Ultimate, ale já hraju kampaň. Na Ultimate se ještě dneska podíváme. Tak. Takže máme 15:28. Vidím, kam se dostanu za hodinu něco. Do chvíli dám ples, zhruba tak hodinku. A pak zase zpátky. Ale hlavní náplň je toto. Je dobré, že to nemusím vypínat, že to stačí prostě pozastavit tady. No, a už nic hrát nebude. Na geodeta bych mohl poslat, ještě nemám teda granitový duo. Tady se mi postavila farma, obilí měl být snad good. Jo. Tak co prasečinec. Paráda. Bude čumě. Řezník bude mít co dělat, řezník je tady. Tadyhle. Samozřejmě pak je remaster Settlers 2, ale to už je novější, to bude z roku 2000 něco. To přesně nevím. Nebo 96. 97. A Ubisoft se o to stará, proto to funguje, jinak je to MS-DOS hra. Kolář jede na 77%. Nazdar, bédíku, nazdar. Už se mi pěstujou, už rostou čuníci. Koukej. Za chvíli budu mít čuníka. Už to pojede. Kobily už začíná mi taky. Si to můžete dát na 50. Jinak vážení, až přestanu streamovat, doporučuji vám se podívat na Twitch, abyste nemuseli čekat, pokud jste to nestihli. A můžete se podívat i na jiné záznamy. Tak. Taky bych byl rád, kdybyste to nasdíleli. To konečně rozjíždí. Jeden rybář je tady, druhýho mám dole. Počkat, ono to. Pekář jede, peče housky, preclíky. Okay. Jo. Tak. To vidíš dneska, Véďo. Jo, co to bylo u toho u Badgana, jakože ten Showtime, nebo jak on se tomu nadává.
Věďa skončil, nebo co? Kolik jeden? Byl dětem. Abych se mu ani nedivil. Tak, já už mám další cestu tady osly. Fakt jo. A... No jo no. To se mu ani nedivím. To byly sami sprostý věci, tohleto tyhle inteligence těch děcek na hadr. Mě nejvíce rozsekalo, když jsem se díval před týdnem a něco na jeho stream. To bylo nějak v noci. Na záznam to, nebo možná na stream, na záznam, teďka nevím. Hele, kide, já jsem dospělý, víš co? Ty vole, nějaký 6letý děcko, 7letý možná, jako... A ty kidi jsou kidi, prostě jakože já kid nejsem, víš. A bože, já nevím, co je to za trend, tyhle. Jo, v Dauntlessu už mám pár dobrých buildů, na to se ještě dneska juknem. Budu to prostřídávat, ale já budu hrát tohle. Měl jsem v plánu teda Cold Fear, což je zajímavá hra, je z roku 2005, jestli se nepletu, ale to ovládání mi tam nevyhovuje. Je takový zmatečný, něco na způsob hry Silent Hill, abych to přirovnal, odehrává se to na lodi, nebej toho deště a je tam nějaká speciální jednotka. Nevím, jestli bych to měl zkusit zahrát. Já se chci věnovat tomuhle, to je pohodička, u toho můžeme chillovat, můžeme psát, můžeme odpovídat. Já vám můžu odpovídat. Tak, už máme čuně. Ty ne. Ty farmy by mohly jet rychle. Počkej, kde byla ta produkce? Já bych měl vyšel produkci. Zase tady měl včera. Tady to. Obílý mlýn, farma. Nechci. Hasiči farma. Granitový důl nemáme. Železo bychom mohli víc vyrábět. Pekárna. Prasečí farma. Tak já jim přidám trochu, ať začnou makat. Iron smelter. Zbavení. Tady už žádný žrádlo není. Mlýn. By měl mlít rychlejc. Prasečí farmu. Tak. No a víc s tím nic neudělám. Uvidíme, jak se zvýší produkce, jo. Ne. Jako jinak zlata už máme docela dost zlata. Zlatýho, počkat, to jsou ty, jak se jim říká, balouny. Goldy. Já jsem řekl, že to vidím tady. Produkci můžu dát sem. Příjmaní se rozvíjí. Nic dalšího nenalezám. Tak. Takže, lejnem. Předtím, tak dostanu další. On tam chrápe. Normálně chrápe, vážení. Počkejte. Tam by to snad být vidět. Jo, vidíte ho? Tady. Milionář chrápe. Milenec jeden. Mě baví nejvíc tohle, to je jak patamat. Když se to drží na 100,